Krásný energický den. 12 elektromobily, 700 km daleko z Brna na Istrii. V rámci firmy, kde mám to štěstí pracovat, tak každý rok vyjíždíme v létě na místo, ze kterého společně pracujeme, protože jsme v různých geografických lokacích, různých národností a je to ten moment jednou za rok, kdy se společně všichni fyzicky, nebo většina z nás fyzicky může potkat a spolupracovat na jednom místě. Obvykle v posledních letech z pohledu, jak řekněme, logistiky toho ubytování, tak jezdíme na Istrii v Chorvatsku. A tentokrát, protože jsme CO2 neutrální organizace, tak jsem navrhnul, že bychom část té dopravy, protože nás tady bylo 120, mohli obsloužit elektromobily. Vzali jsme tedy 12 elektromobilů, dvakrát Tesla, dvakrát Kia, dvakrát Škodovka, a potom to byl MPV Mercedes, MPV Opel, MPV Citroën, od Mercedesu taky EQCčko a dvakrát Hyundai Kona. 10 z těch 12 elektromobilů řídili lidé, kteří v zásadě nemají s řízením elektromobilu zkušenosti, natož, aby jeli na dlouhou vzdálenost napříč Evropou a stejně tak ty posádky. Oni v podstatě během týdne ujedou na nějakých 2300 až 2500 km. Praha, Brno, Istria, jezdili jsme něco tady, pak zase zpátky do Brna, nějaká logistika v Brně a vrácení vozu v Praze. A v rámci tohoto videa se s vámi podělíme o zkušenost s řízením Tesla Model 3 na tuhletu vzdálenost a s Kia e-Niro. A následovat budou prosím další videa, kde se s vámi ti řidiči těch dalších elektromobilů podělí o svůj zážitek. Před výjezdem jsem takto zoptimalizoval kufr. Vyházel jsem všechno, co tam není potřeba a jenom zabírá jaksi prostor, aby se sem vešlo co nejvíc batožiny. Při výjezdu auto ukazuje 98% a 453 km dojezdu. Auto hlásí 2,6 atmosféry ve všech pneumatikách. Tak my máme nakonec takhle poloprázdný kufr ve čtyřech lidech. Ještě jsme zachránili tedy kolegy s e-soulem, kteří si nezoptimalizovali kufr. Takže jsme převzali od nich ještě 3 zavazadla, ale pak to je úplně v pohodě. Takže my se tady vezeme zavazadla pro 6 lidí. Tak 6.40 ráno, vyjíždíme z Brna, opouštíme značku Brno směrem Istria. Opustili jsme Vídeň, jedeme směrem na Graz. Jedeme teda 120 km hodině, samozřejmě po Vídni jsme jeli 80, co je potřeba. A zatím máme průměrnou spotřebu 15,4 a auto nám ještě umožňuje krásný 249 km a máme baterce 57%, takže budeme asi nabíjet později, než jsme plánovali a letíme to úplně v pohodě. My jsme ujeli prvních asi 250 km a jsme 37% baterce. Nepotřebujeme ještě úplně nabíjet, ale potřebovali si dámy už odskočit, takže si budou odskočit a my tady pomůžeme kolegům s Eniakem. Trošku je to trápí to nabíjení a aby jsme to spustili. Přejeli jsme celé Rakousko, takže jsme z Brna na jedno nabití ujeli už 380 km. A ta doprava stejně je pomalá, jak je hustá, takže v podstatě nebyl problém, je těch 120 nebo kolik jsme jeli a teďka musíme nakoupit si dálniční známku tady a měli bychom to mít 9,5 km na nabíječku, takže úplně v pohodě. Vlastně tady v tom letním režimu zatíženého auta 400 km reálný dojezd s nějakým rozumným tempem je hratelný. Přijíždíme na Ionity a teďka bude trošku dobrodružit, jestli to půjde spustit, protože nás to zlobí, ale tohle jsou ty podle mě nejmodernější nabíječky a mělo by to jít cajk. Spuštění nabíjení skrze mobilní aplikaci. No, mají úplně dokonale na Ionity vyřešeno. Liší se to podle typu stojanu, kterého jste. U některých je to velký problém, to softwarové spojení, respektive spuštění přes tu mobilní aplikaci. Ale tady vidíme, že se to zhruba za minutu snažení skrze autorizaci v bance a tak dál a propojení s tím systémem podařilo. A nabíjíme rychlosti 71 kW. Takže všechno se zdá být v pořádku a budeme tady nabíjet tak, aby jsme vlastně
s tímto jedním jediným nabitím dojeli potom až přímo do destinace Vistry nedaleko Poreče. Takže vlastně my to dáme nějakých 750 km na jedno jediné nabití uprostřed cesty, což mi přijde paráda. Takže teďka se tady prostě najíme během dne, protože kolik je teďka 11 hodin a budeme pokračovat. A největší vlastně, stejně při cestě do Chorvatska, největší prodlení může být na hranicích. Jednou jsme zastavili, aby jsme nakoupili jednu dálniční známku, pak jsme zastavili na další dálniční známku a teď jsme teda měli 50-minutovou zastávku jedinou na nabíjení a na Ionity jsme tam nabili za 49 minut 51 kW a teď už to při 80% stavu nabití nabíjí jenom 26 kW a nemá cenu tady trávit čas a navíc už máme na nějakých 360 km dojezdu a to nám, máme 20% rezervu v tom dojezdu a to nám stačí, takže budeme pokračovat. Vypnu to přes apku a pojedem. Moje oblíbená kratochvíle, zapomněl jsem zavřít to víko na nabíjení, jo? Hlásí, takže jsem si vzal oranžovou vestu a musím to jít zavřít. Já na to s oblibou zapomínám. Tesla si to zavře sama. Dobrý, to můžeme jít. Kolem nás scenérie, tady slovinský hor a my jedeme klidným tempem 120 km hodině na adaptivní tempomat a do destinace to máme 2 hodiny 20, respektive 221 km a zdá se, že na Istrii by, byť je to sobota, tak by neměly být nějaké zácpy na hranicích, asi 9 minut a máme vyplněné takovéto Enter Croatia dokumenty a všechny ty očkování a tak, tak snad to bude v pohodě. Máme za sebou 600 km, takže projíždíme Slovinskem. Blížíme se k hranicím s Chorvatskem, kde bude bratru čtvrthodinová zácpička před hranicema, což není zlé na to, že jsou ty víkendy dovolenkové, takže mohly by to být i hodiny, takže 15 minut se zdá být jako úplně v pohodě. Cestujeme teďka přes 7 hodin a máme 604 km, což mi přijde, že není vůbec špatný vlastně poměr. A na to jedno nabití opravdu dojedeme do destinace, protože do destinace máme 80-79 km a v baterce máme 30%, kdy auto hlásí 117 km dojezdu. Sjeli jsme z dálnice a řekněme na té severní straně hraně Istrie, do ní budeme vyjíždět, tady skrz ty kopečky. Ano, přesně tak. Navigace nás navede a my jsme sami, který dojede elektromobilem. Přijeli jsme na hranice a před námi může být jako v úvozovkách fronta takových kolik? 6 aut, 7. Takže zdá se to být, že to mají dobře pod kontrolou, že to mají dobře zorganizovaný tady. A nebo máme štěstí, že prostě jedeme v nějaký čas, kdy není vůbec problém. Báli jsme se toho, jestli tady nebudeme náhodou 3 hodiny čekat, ale vypadá to tak na 1 minutu. Projeli jsme hladce, nebyla to minuta, ale bylo to asi 4 minuty. A tady nás vítá Županja Istria. Po 8,5 hodinách jsme dorazili 678 km a 14,7 spotřeba do Poreče a máme 72 km ještě odhadovaný dojezd, v baterce 18% a my máme ubytování, protože teďka čtvrt na 4 a my máme vlastně ubytování až někdy prostě později k večeru, tak tady zastavíme a půjdeme na zmrzlinu na večeři a tady máme zadarmo, v Chorvatsku pořád ještě jsou nabíjecí stanice.
takže tady nabijem. Takže to bylo nabíjení, které poskytuje tady státní energetická společnost vlastně gratis v Chorvatsku, pořád zatím na 400 místech. A přes mobilní aplikaci jsem si ověřil, že auto už je nabité, respektive bylo na 95%. Zbohatě stačí, aby jsme dojeli těch 15 km do destinace a odpojil jsem to a dal jsem to do stínu, aby se už dál zbytečně auto nenabíjelo. Michale, co obvykle řídíš? Obvykle čtyřkovýho bavráka v Grand Coupéčku, v diesel, biturbo, ten nejvyšší. A čím jsi jel na remote office? Na remote office jsem měl tady tou Teslou a měl jsem to píčený od tebe. Jaký jsi měl, Michale, očekávání od té jízdy elektromobilem takhle na delší vzdálenost? Očekávání... Trošku jsem se bál, jak to bude s tím nabíjením, asi jako všichni, že jo, to je asi hlavní věc, co všichni řeší. Taková ta představa, že jedeš, potřebuješ nabít, mineš odbočku a nedojedeš, nebo přijedeš na nabíječku a tam je to všechno plný, obsazený a musíš čekat půl hodiny, než se vůbec dostane na tebe řada a pak další půl hodiny ještě nabíš. Tak toho jsem se jako asi trošku bál. Co jsem se jako těšil, tak samozřejmě jako na ty vlastnosti toho elektromotoru a tu rychlost na to, jakoby na ten výkon a tu zábavu s tím trošku. A musím říct, že teda jako ty negativní jako pocity se jako nedostavily, nebo ta negativní zkušenost, že to bylo jako fakt v pohodě. Většinou ty superchargery, na kterých jsme tankovali nebo nabíjeli, tak byly vlastně prázdné, byly tam třeba dvě auta. A i ta rychlost toho nabíjení, vlastně jsme strávili na cestě tady dvakrát 30 minut zhruba na nabíjení. A bylo to takový jako fajn, že jsme si u toho jako zašli do mekáče nebo něco. Jakože toho bylo v pohodě. A co jízdní vlastnosti Tesly, že ty máš taky hodně silný auto, svoje vlastní? No já jsem jako, těšil jsem se, jako, že si to zkusím a vlastně výkonově to je dost podobný, nebo tohle to má víc koní teda, ale třeba zrychlení znoj na 100, nebo tak je to takový jako podobný. A jako víceméně se tak jako dostavilo, že ten pocit z toho zrychlení je takový jako podobný, takový to, jak ti to zatáhne do těch sedaček a tak. A přijde mi, zkoušel jsem tam jako akcelerovat tak do zatáčky, trošku jsem si zkusil, jak to drží na cestě a asi je to tím těžištěm, jak to má nízko a jako docela pěkně to vyjelo do té zatáčky a bylo to příjemný. I když jsem se tam potom nastavil, že to tvrdý řízení a všechno, tak se tak jako příjemně jako chovalo, takže to bylo fajn. Co říkáš na dílenské zpracování a třeba na ten velký displej, jak jsi na to zvykal? Dílenské zpracování, jako nějak na první pohled, že bych tam hledal nějaký nedolíhající plasty nebo ne, tak nebo něco takového, tak to asi úplně jsem se tam nevšiml na první dobrou. Až tak jsem to tam jako během té cesty jako neskoumal, kde co jako nedolíhá nebo kde co jako vrže nebo tak. Takže s tím jako bych po té relativně krátké zkušenosti bych jako problém neměl. Ale některé věci jsou tam takové, mi přijde jako ještě nedomyšlený. Třeba ty zbytečně jako protáhnutý dlouhý dveře, kdy když stojíš jako blízko auta, tak vlastně ti to otevře ten úhel míň, než by mohlo. Je to tam jako mi přijde jako zbytečně protáhnutý, třeba hlavně ty zadní, nevím, jestli to je i u předních. A ten displej jako je cool, ani mi nevadilo, že nejsou ty budíky vepředu, jo, to by jsem se třeba zvykl.
ale to, že si prostě jako třeba tu klimu, když třeba ostatní lidi v autě spali a musel jsem si to všechno tam jako klikat sám, a možná to bylo tím, že jsem ještě nevěděl, kde přesně to tam najdu, jo, ale bez té odezvy to tam hledat někde uprostřed a najít tu klimu, pak to nám ručně jako navyšovat jo, šipečkou a trefit se do toho a tak, a to nebylo úplně jako ideální. A co mi třeba jako chybělo, nebo na co jsem se hodně zvykoval u tě, tak je head-up display. To si myslím, že by to Tesla jako hodně, že to by to bylo fajn, to mi přijde jako dobrá feature. A tak, takže jako třeba, kdybych měl říct, jak jsem zkusil to elektroauto, tak ten elektropohon jako takovej mi přijde super. A to nabíjení si myslím, že se prostě dá, že to není až takový problém. Ale Tesla jako taková, byť já jsem celkem fanoušek jako Tesly, SpaceX a jako tady těch značek, tak jako nevím, jestli bych si teďka třeba jako chtěl koupit Teslu, no. Ještě mě to úplně tak až tak jako nepřesvědčilo, nebo jako ještě nejsem jako takhle zlomenej, no. A co ještě říkáš na tu prostornost toho auta? No ta byla dobrá, jako my jsme tam měli čtyři jako chlapi, ještě kytaru jsme tam měli vzadu a byli jsme překvapeni, že všechno bylo jako pohodlně, jsme se tam vešli, takže a kufr taky obstojně. Co mi přišlo trošku škoda, že vlastně byť je to takový jako tvar hatchbacku toho auta, že se vlastně neotevírá to zadní sklo, že se otevírá jenom ten kousek toho kufru, což třeba u toho Grand Coupečka, u toho Bavoráku je jako super jako praktičnost, že já tam, že tam dáš vánoční stromek nebo nějakou velkou krabici úplně bez problému. A tady to je takový jako zbytečně nevyužité jako potenciál, jo, že to mi přišlo škoda. A Michale, ty jsi teďka už asi po sedmé na remote officeu? Po šesté, no. Šestým rokem to pořádáme. Mohl bys to pro diváky přiblížit, co to vlastně je remote office a jak to funguje? Remote office, že začal to před těma 6 lety, kdy nás bylo relativně málo v rámci týmu, v rámci práce. A tak trošku jsme chtěli spolu prostě strávit nějaký jako čas mimo kancel, trošku si jako odměnit i za nějakou práci. A že ono taky jinak třeba jiný myšlenky tě napadají, když seš takovým nějakým jiným prostředí a trošku jako popíš u toho nějaký drink a je taková odlehčená atmosféra. No a po těch 6 letech samozřejmě, jak postupně jsme hodně vyrostli, tak už je to teďka vlastně i super taková tradice, kdy se sjedou týmy z různých zahraničních kanceláří, i třeba v rámci pražské kanceláře brněnské a tak. Je to lidi, se kterými často jsme v kontaktu jenom přes Zoom, přes nějaký jako Slacky a tak. A ti lidi se potkají face to face, trošku jako navážou ty vztahy a potom se jim mnohem lépe spolupracuje a zároveň je to prostě taková utužovací akce a jako myslím si, že to je jako super tradice. No. Tak odjíždíme z Heraky na Istrii, blízko Poreče a máme 7 velkých zavazadel v kufru Enira a další 3 menší batohy a 2 klobouky. Je to překvapivě velké ten kufr a bereme pro 6 dospělých lidí bagáž. Máme 94% baterce a auto ukazuje 425 km odhadovaný dojezd. A na nejbližší nabíječku nebo na tu nabíječku u Mariboru, kde chceme nabíjet, je 320 km. Udělali jsme si 20 minut přestávku na nákup. A koupili ještě nějaké místní pochutiny a vyskládali to pěkně do kufru. Na pár minut zácpa na chorvatsko-slovinských hranicích. Na hranicích do Slovinska jsme se zdrželi zhruba 20 minut a jedeme v pátek. V 10 hodin opouštíme chorvatsko-slovinskou hranici. Tak přesně za 2,5 hodiny jsme projeli Slovinskem a jsme u hranic s Rakouskem. Máme 21% baterce a ujeli jsme zatím 298 km. Po 25 minutách máme v autě 55% nabito a to stačí, aby jsme dojeli k další nabíječce. Teď jsme využili to nejrychlejší nabíjení, co tohle umí, někde 74 kW a pokračujeme v cestě.
Rakouska. Celou cestu po dálnici jedeme 120 až 130 km hodině s poměrně hustou dopravou. Po nějakých 130 km jsme zase zastavili na nabíjení, které jsem spustil přes mobilní aplikaci. Budeme tady zhruba půl hodiny a to bude stačit na to, aby jsme projeli zbytkem Rakouska nějakých 240 km do Brna. Na Ionity většinou bývají 4 stojany a když jsme přijeli, tak většinou bývá žádný nebo jeden obsazený. Teď vidíte, že jsou tady obsazeny dva a většinou kolem bývá nějaké zázemí, nějaké benzínové pumpy, takže tamhle v těch místech se dá jít odskočit nebo si koupit nějaké občerstvení. Sedadla v Eniru v té kůži vypadají pěkně, ale nepatří mezi nejpohodlnější sedadla na dlouhé trasy. V tom opěráku nepůsobí úplně pohodlně. Já jsem měl půvabnou ženskou posádku na cestě na Istry a zpátky a tak se zeptám, jaký to pro ně bylo zážitek. Jaký jste měli očekávání od té cesty elektromobilem, pokud jste nějaké měli vůbec? Tak moje očekávání bylo asi, že budeme stát každé 2 hodiny hodinu na benzínce a nebudeme mít co dělat. Bylo takové očekávání. To já jsem měla asi, ta ne až tak hrozný, ale taky jsme čekala, že vlastně to cestové finále bylo jenom jedno nabíjení, což bylo skvělý. Jsem byla hodně překvapená. Čekala jsem, že to auto bude tichý, ale je mnohem víc komfortní, jako než jsem si myslela, že na té dálnici prostě ta cesta je pohodlná a nehučí asi tak moc, jak i některé běžné auta, takže tak je to jako příjemná cesta v tomhleto. No a jako spokojenost. Spokojenost. V Chorvatsku jsme nabíjeli z klasické zásuvky a tohle je tedy třetí a poslední nabíjení na cestě. Za 35 minut jsme nabili 37,38 kWh a těch 75% co budeme mít v baterce nám pohodlně stačí na nějakých 270 km, které potřebuji, abych dojel domů. Takže vypínáme. Nabíjecí síť Ionity nakupuje pouze čistou bezemisní energii. Podle mě větrné elektrárny můžou být přirozenou novou součástí krajiny. Jediné dvě zácpy nás čekaly při příjezdu do Česka u Mikulova, nebo respektive v Mikulově před Kruháčem bylo asi 20 minut zácpa a teď tady máme u Pohořelic asi 4-hodinovou zácpu kvůli nehodě. 70 km za námi, jsme v centru Brna, budeme vystupovat z auta a máme za sebou 8 a 3 čtvrtě hodiny cesty, z čehož zhruba 2x 30 minut bylo nabíjení a nějaké, řekněme, odskočení a jídlo a 3x 20 minut zácpy po cestě. Domů jsem dorazil s 9% a 31 km zbývajícího dojezdu a dnes jsme urazili 691 km a při plně naloženém autě 4 dospělé osoby, venku bylo 30 stupňů Celsia, klimatizovali jsme si na 24 stupňů Celsia, tak jsme měli 16,6 kWh na 100 km spotřebu, bagáž jsme vezli 6 lidem. A na té trase jsme tedy na veřejném dobíjení použili Ionity, nabíjeli jsme celkem tedy tam a zpátky 3x. Náklady na to veřejné nabíjení na Ionity při té úplně brutální plné ceně 79 eurocentů za kWh byly 70 euro, to znamená nějakých necelých 1800 korun. A my jsme za těch 1800 korun urazili celkem trasu 1678 km s průměrnou spotřebou 15,6 a potom jeden ten kilometr stojí jednu korunu a 6 haléřů, přitom že jsme platili plnou cenu. Jakmile Kia bude mít kartu jako člen Ionity se zvýhodněným nabíjením, tak vy v podstatě budete i na těch dlouhých trasách v létě jezdit za nějakých 45-50 haléřů. Takže není a nebude pravda to, že cesty, dlouhé cesty
tím elektromobilem jsou nákladnější než u spalováku a zároveň ta faktická doba toho cestování je velice podobná jako u spalovacího auta, protože lidi prostě mají, 4 lidi v té posádce mají své biologické potřeby a potřebují jíst, někteří potřebují kávu, kouřit a potřebují si odskočit. A to vám na té delší cestě samozřejmě nějaký čas zabere, kromě toho, že kupujete dálniční známky a i se spalovacím autem musíte na té cestě patrně jednou čerpat palivo. A pokud proud, který máte na veřejných nabíjecích stanicích Ionity, je pouze z obnovitelných zdrojů energie, tak v zásadě jsme ujeli necelých 1700 km po Evropě, dá se říct, čistě bezemisně. Díky moc za dosledování dalšího videa. Dejte palec, sdílejte, komentujte, budu rád, když začnete odebírat tento kanál a je nejvyšší čas, abyste se stali patrony tohoto kanálu a podpořili mě jako nezávislého autora. Mějte krásný, energický den.